Takže z toho recovery, kdybyste měli na cokoliv, co se blíží stolu, reagovat tím, že provedete recovery. Nicméně dneska budeme pokračovat s tím, že tak, jak to všechno pokračuje, to znamená, objeví se pitch limit indicator, objeví se buffet alert ve scratchpadu, objeví se flashing window indicated airspeed. Tady je to max, takže uslyšíte airspeed low, synthetic call, jakoby. Pak to zaběhne do toho red black barpu a následuje stick shaker, na který byste vybírali. Pokud budete tahat dál, tak je tam elevator feel shift, to znamená, že se vám zdvojnásobí síla v řízení, což dneska už umí i NGčko, poté co je tam upset recovery training nainstalovaný, a vy ucítíte tu sílu a v tom okamžiku v podstatě někde byste měli začít vybírat. Po speed up máte povoleno trimovat, od speed up už netrimovat, protože tím nastavujete MKSu jeho jakoby hodnotu standardní, kterou on si pamatuje. A vy jak taháte a taháte, tak první bude speed trim, systém, který bude pomaličky převalovat ty kola, který tlačí proti vám v podstatě. Jakmile taháte víc a víc a víc a dostáváte se hlouběji až do toho pádu, tak se to v určitém okamžiku rozběhne tím větším rejtem, to znamená, že do toho vstoupí MKS, jo, a zatlačí proti vám. V okamžiku, kdy to začnete vybírat, tak probíhá zase reverze, to znamená, ten MKS se zase odmotá zpátky a odmotává se k té hodnotě, kterou jste natrimovali na tu speed up. Proto do toho nesmíte zasáhnout. Tady bych jenom zdůraznil to, co oni taky zdůrazňovali, že vždycky, když vám dojde k tomu, že máte airspeed unreliable nebo stabilizer runaway, tak teoreticky vždycky by měl ten main electric stabilizer, který by měl být stále available. Je to funkce, kterou se dá zastavit v podstatě ten runaway případně nebo to. A taky mimo jiné, to, co bylo i v té prezentaci, NGčko má mikrosviče na control column, který zabraňuje tomu, když někam trimujete a pohnete se do protivky, tak zastaví ten trim, jakoby, nebo když je ten stabilizer runaway. Tady nebyly, ale jsou udělaný teďka softwarově, jo, na Maxu. Nesmí to spadnout, nesmí vertical speed spadnout, jenom na tak, nahoru, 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 ještě MKS, tam bude levej trochu šíř a potlačí, dobře. No, protože jak hned povolíš, tak on zase se vypne, rozumíš? Tam, jako to je on off, to je... According to my opinion, we have runaway stabilizer. Do you agree with me? I agree. Memory items on the checklist, runaway stabilizer. Control column, hold firmly. Autopilot disengage. Autopilot disengage. Disengage. Control column with a thrust. Airplane pitch attitude and airspeed. And main electric trim. Trim. Doesn't help. Not really. The runaway continues, according to my opinion. You agree? Yeah. Continue with memory items, please. So step trim cutouts, we just go cutouts. Cutout. And we need to trim manually. Manual trick. Manual trim, yeah? Let me know if you need my help. Yeah, declare emergency that we have problems with the flight controls. Lightning level 70. Drag radar, mayday, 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 sky level 123. We have
problems with flight controls, maintaining flight level 70. Excellent, Slavku, thank you for the information. 1-2-3, we copied Mayday. Runway units 2-4, do you wish any directors? Maintain present heading so far, advise intentions when ready. We would like to maintain present heading for a couple more minutes. We'll call you when ready, and we will prepare for ILS approach and maintain for Sky Demo 1-2-3. Traffic. Stabilized, there's traffic on the runway. Really? No problem with ATC? Schedule 1-2-3, there's traffic on the runway, can you confirm? Negative, the traffic is in the holding position. Roger. Copy that approach, on top of the block. According to my observation, traffic is moving, you agree? I agree, they are on the runway right now. Confirm with the ATC. Tower schedule 1-2-3, are you ready to land? Charlie, negative. After departing traffic, you are free to land. Go around plus 50. Negative, we are going around schedule 1-2-3. Copy that, schedule 1-2-3. Positive. Get up. So go around drops. Go. Flaps 15, thrust set. Well, I'm fast. No object. If you need any help, let me know. Roger. So far, good.